Dnes začneme tak trochu netradičně baletem. Pro tanečníky to není jen běžné povolání, ale zároveň láska na celý život. Možná právě to je ten důvod, proč je pro ně tohle povolání vším. Jeviště, diváci, potlesk. Představení, které vidíme v divadle, je pro tanečníky odměnou. Za ní se ale skrývají stovky hodin tréninku a celý život odevzdaný jediné vášni – baletu. Balet pro mě znamená všechno. Na konzervatoři jsem strávil v podstatě půlku života. Je to pro mě moje minulost, současnost, budoucnost. Moje jakoby osobní věc, co dělám ráda, ale taky i jako bohatství, co předáváme ostatním. Baletní piškoty a tylové sukínky, to se vybaví nám lajkům, když se řekne slovo balet. Co se ale vybaví profesionálům, kteří se tomuto umění věnují celý život? Životní síla a no, láska vlastně, láska k tanci. Balet, to je takový vyšší stupeň toho tance, protože tančím pro sebe, protože mi to těší. Ale balet, to už je umělecký artefakt. Tak jako asi všechno, má i profesionální tanec svoje stinné stránky. Má zdravotní problémy, má úrazy, strach o místo v dnešní době, o angažmá, o tom, jestli všechno vyjde tak, jak člověk by si přál. Je to krátkodobé, to je asi takové to smutné na tom je, že tomu obětujete tolik a milujete to a pak to nemůžete dělat až do konce svého života. Když chce hudebník přestat hrát, odloží svůj nástroj, ale tanečník má jako jediný umělec za nástroj své tělo. Proto ačkoliv je jeho profesionální kariéra krátká, je tanec ne povoláním, ale vášní na celý život. Andrea Košťálová, Televize Prima.